No, kam jsi měli záběr? Tak tady nemůžu, tady nemůžu, tady jsem měl nahlasen. No, každý to mi tady pozoruje. No, tady musím mít roušku, že? Já se smím dám a sero, pohle. Tak, ty tady čeká. Čekám, nemůžu mluvit nahlas, no, kdo se vyhodí. Čekám na stání, aby tady nebyla sama, ale jak jsem čekal. Čekaj, koukám, dobrý, mám ještě jako dělám, že můžu mluvit, no, počkej. Ježiši, to je fakt. Co stihli, jo? Tam buď tam máte smůlu. Stáně je tam. Čekám na ní. Vždyť se mi to honí hlavou, no. Celu. No, tak teď už. A jo. Aha, tak jakože nic. Počkej, nebudu tady koukat do druhého mobilu. To je ta druhá. Ale ten druhý mobil je dobrý, vole. To se hodí. Zapnout. Přič. Ty vole, mi tady ještě nenechali blázenci, ty vole. A tak toho by se stalo. Ale nemají tady pivo, že jo. No, zase někdo jde, takže bacha. Tak, dobí ho. Co jsem mluvit na mě? Ty vole. Prosím, vole, tam byl koukat v té blázenci, ty vole. Takže za chvilku už půjdu pryč, doufám, a stáňa přijde, takže doufám, že konec byl dobrý, všechno dobrý. Budeme za chvilku. Teď nemůžu to vzít, natáčím to velké. Hele, radši je to větlo. Uklizečka. Tak hoči hodím sudku, vole, mám pocit, že tady zůstanu, jo, vole. Protože ty vole tady doma, já sem patřím. A můžu vám dát cigaretu vůbec? Já nevím. Můžete, no, tady mám pořádnou, my tady máme, já si nepatřím, já jsem tady jdeme a čekám na reversi. Tak má, nechcete jít do videa se podívat? Prosím. Nechcete jít do videa? Do čeho? Do videa. Ne. Nechcete? Tak ne. Nechujte moc blízko ke mně. Jo. Ty jo. Co jo, ale tady fakt zůstanu, tady je docela super babi. Šílený, jo. Tady jsou tady skvělý, ale pardon, ale... Jo. Jsem nějaký tady tohle, to radši vypnu. Ale vám to nechám poštět. No. A já vypnu to, tady to je nemorální. Tady je jedna videohra. Videohra? A já mám rád videohry. Ty vole, ale radši přestanu. Takže se mějte. A tady ten díl končí, takže nás samozřejmě pozdrav. Nevím, jestli to říkám po třetí, po druhý, je mi to jedno, ale furt stále čekám na stání. To se mějte, že já fakt se tady zblázním, no a tak zůstanu. Tak jsem chtěl říct, že stále nemluví zprostě, ale nemluví. Ty jo. Nemluví stále zprostě. Takže teď tady kecáme, čekáme na limuzínu. Jo. Jo? Jo. Máme limuzínu pro 40 lidí. Jo? Je to tak? Stále se, já jsem chtěl to podržet, nechce. Ano, odsud, pocud. Je to takhle? Máš, no. Máš fakt se to opravdu, je to opravdu. Teď mi řekni, co jsi to říkala, co bylo v kostele napsané. Kde to bylo, to přikázání, co jsi říkala před chvílí? Jde na přikázání. Jo. Já nevím, proč tady máme ty roušky, jako jo. Stále z toho nemůže dýchat, já taky ne, já se dusím. Malem jsem se normálně udusil už. A... Máš to jde na přikázání, jde na přikázání. Neznám, tak mi to řekni. Počkej, nezabiješ? Nezesmilníš, nepomiluješ. Nepomiluješ, jo? No, v tom je to taky, no, 11. přikázání, no. Že nepomiluješ, no, jo? No, prostě to tak je, no. To pán Bůh, když pán Bůh se ležil svět, tak to tam takhle dal, no. Že nepomiluješ? No. Jak tě to tam potom najdu? To mi najdeš teda. No, to ti tam najdu, no. Takže v neděli mi to tam stáně najde, jak se na to podívám. To mě zajímá. Jako tam fakt nepomiluješ, jako no, třeba tam ženu? Nesesmilníš, ne to, no. Jako nepodvedeš, ne? No, nezesmilníš a tak dále, to je 11. přikázání, jo, no. Ale není tam nepomiluješ, nebo jo? Myslím si, že jo. Za
to podíváme. To, že my se zestárneme, to podíváme. On taky on pámu byl tak pěkná kurva. Už. Jo, jo. Kde ho? Pambu. Jo, protože mi nemá Ježíš. Já jsem ti říkal, že mi nemáš mluvit prostě do videa. Já už nevím, no nic, tak je to zprostý. No povídej si, tady. No. Tak 11 kázání, že můžu, mám někde napsaný. Nebylo tam, počkej. Tam je. Nevím, jedný. Nekradeš? Nepokradeš. Nebo nepokradeš? Nesmilníš, nepomiluješ. Ne, a... To je blbost. To je... Já to tam mám, já to mám někde napsaný tohleto. Sakr. Takže se na to podíváme, takže se jdu dál a uvidíme se třeba až v postele. Je to napsaný v tom zpěvníku, to je napsaný. Fakt jo, no, to mi tam ukážeš. To má, tam to má to, tam to má číslo stránky, no. Takže tím pádem nepomiluješ, takže prosím vás se nemilujte. No, já ten stylník mám doma taky. To je hodně divný, že by tam bylo jako, ať se lidi nemilujou, to je divný. No prostě... To je divný. Pambu, to je taky pěkná kurva, víš? To už jsi říkal, ale neříkejte, prosím, že jste tady všem, tyjo. Pan Ježíš taky chodil bos, bohužel, prostě to taky je. Tak chodil bos. Jo. No, ale tak Ježíš, marna. Ježíš, marna. Takže pane Bože, já se omlouvám a... Jak ti to najdu v tom zpěvníku, co mám doma, co jsem se ho vypůjčila. Mám tyhle desaté nebo jedenácté přikázání, ty mám doma. Tam to je, tam to má stránku svoji. Jo. Sakr. No, dobrý, no. Takže, když tak říká Stáňa, to bude pravda. Takže se mějte a... Ono odsud, víš? Oni boží míny měl pomalu, ale jistě, no. Každý sebe dělá chytrýho a nedělá, až by ho dělají blbce, víš? On to taky je na tom světě božím. Aha. On ten boží svět taky trestá. No to je samozřejmě, no. To víme už. To jsem úplně stálo, ty jsi úplně vykolejila, teda že normálně mě došly věty a slova a písmenka mě hodně vypadly. No, on taky pamu přestál, víš, ono na každýho dojde. Umecky mě vždycky říkala, že na každýho dojde, na každou cíni se vaří voda, no. No samozřejmě, no. Ono, když to nedojde za týden, nebo to přijde za 10 dní, tak to přijde za měsíc a tak dále. Tím člověkem by tam zamává, že zůstanou oči proplátí. A on taky kolikrát... Jsi nějaká rozjetá dneska, ty. A on ten člověk přijde taky o celou rodinu. On ten pán už taky zlikviduje celou rodinu, víš? No. Tak. A máte to. On taky třeba potrestá nevinný a ty bestie jsou tady rohaty na světě. Ty říkala moje cíně vždycky. To musím hodit na sebe, aby tam byla paní tam. Teda by se k mě řídit. Tyjo, teď můžu říct, že mi Stáňa vzala celou abecedu. No vidíš to. Jenom umím ani A, E, I, O, U. Umím, ale víš jako. To jsou měkký souhlásky a samohlásky. Ne, že jsi mi vzala úplně slova, všechno jsem vzala teďka. Jo. Já jsem tady chtěl povídat něco pěknýho, no ale... No, teď nevím, no. Ono taky, on ten pán mu potestá celou rodinu, víš? To jsi říkala, no. No. Vlastně. Tyjo. Ono na každýho dojde, no. No samozřejmě. I na mě. No, ty jsi v pohodě, ale ty lidi na každýho dojde, no. Takže my čekáme dál na to bus a... Já nic tobě zlýho... Já tobě nic zlýho... Já tobě taky ne, no, když jsem s tebou jsem v pohodě. No, jo, ale jsou lidi... Jsou zlí. Lidi jsou hrozně zlí dneska. Jo. Furt mi tam někdo leze do toho videa, já se z toho zbálu. Jestli mě někdo slyšel. Ne, tady bude zatím tak do videa, víš? To zvláště mě nikdo neslyšel. Ne, určitě ne. Ale kdyby mě slyšeli houby. Už nám jde autobus, i kdyby tě slyšel kdokoliv, tak je to jenom, protože máš hobby jen potom a máš pravdu. Tak, a my jdeme autobusem a jedeme domů. To vždycky říká moje cíně tohleto. Jo? Jo. Takže se mějte a nazdar samozřejmě, nebo ahoj kozel, nevím, a Sáňa má pravdu. Bohužel. Foukáme zase do lepráku. Asi. Byl jsem v Elektrovordu za Stáňou, aby jsem si oživil mobil.
A můžu pochválit chlapáky, teda bomba, pomohli mi hned, koupil jsem kabely. Nový, protože jeden jsem nechal u neznámého člověka, který ho každýho zná v autě, a tak jsem si koupil rovnou dva. No, můžeme tudy, no. Tak. Takže dopadlo to dobře celý. Já jsem to říkal, víš, že jsme někde, neznámo kde, a že čekáme, jak to dopadne. A můžu říct, že to dopadlo. Dopadlo to jak? Páňu, řekni, jak to dopadlo. Já nevím. Dopadlo to dobře. Dopadlo to dobře. Normálně, chtěli jsi tam nechat mě, jo? No, říkali, že by se mi tam klidně jako nechali. Že by se tam nechali spíš mě, no, jako no. Takže jsem jim řekl, že to prostě nemá smysl, jo. Počkej, bacha, tady někoho nezaberu. A mě tě nevytáhnou. Co? Mě nevytáhnou to. Koho? Ty kabely, a jo, no to nebo já mám kapse, tak jsme je ztratím, no. Staňa už mě zase strašila, že je ztratím. No, já nevím, straší akorát. Kudy jdem, tudy? Jo. Takže dopadlo to dobře. Samozřejmě, ještě jsme se bavili o tom, co bude dál. To už jen uvidíte a... No, a to je vlastně všechno, tyjo. Takže je konec, že my se jdeme. My se jdeme, možná, já bych si vzal bagetu třeba, tyjo, uvidím, co Stáňa bude chtít, a takže ukončujeme, takže nazdar. Nazdar kozel, ne, ahoj kozel. To je opravdu. Takže nazdar kozel.